co to je. A nebo se odvážím objevit ten vrchní spawner. Takový nebezpečný. Tamhle tudy se tam dá určitě vlíst. Tam bych se mohl podívat, co je to tady. Budu někde nad tím, to bych mohl proskoumat. Tady jsem to zazdil. Třeba se tam někudy dostanu i normálně. Co to tam bylo? Nebyl tam Enderman? Nějakou hvězdičku jsem tam zahlídl. Tak tudy se dostanu zpátky. Je, tady toho zase je, tak to nechám. Se podívám tady. To vede někam, kdo ví kam. Vůbec nevede tam, kam chci, kostlivec. Abych to vůbec ještě našel. Sakra, kde to jsem? Tudy jsem šel. Tudy jsem spát. Nebo co? Asi jo. No, takže tady, když jsem kopal. Žbuňká tahle voda určitě ne. Tady, když jsem kopal někam nahoru. Nebo tady to bylo? Někde ta voda. Tady. Tak tady nad tím to je. Jak já se tam dostanu? Tady nad tím, to znamená, když vylezu tamhle, to je někde tamhle pod tím. Sakra, to je komplikovaný. Ještě jednou, kde to bylo. Ale nad tím to už je moc vysoko zase. Se tam musím dostat nějak tudy. Ne! Moje pochodně! Musím se tam trochu to tam rozsvítit někde. Hele, tady. Světlo někam, tak. Tak. Au. To bude horší, to bude horší tohleto. Potřebuji nějaký šutry, ať s nima můžu pracovat. Já se tady utopím. Takže to musím jít vejš. To musím jít vejš, tudy to nepůjde. Půjdeš, mě to nevadí. Aspoň si tady najdu nějaký železo. Tady ještě nebude voda, tak je to dobrý. No, prosím. Toho svýho. To si ze mě děláte srandu, já jsem měl takovou radost. Ne, jak je to možný? Já se dokopu dvakrát do toho svýho. Když to bylo tady. A já jsem se prokopal tamhle. Oh, ne. Proč já? Taková zrada. No.
vzali chuť do života. To je takový hezký plán. Co teď? Jdu rozsekat skeletony. Oni se vystřílejí, nebo co se to tady rozmázlo? Je tady asi víc, nebo ne? Se mi to možná zdálo. No, no, takže musím na papíry, musím na ty, na kůže a na všechno tohleto. Mám jenom 3 knihovny, potřebuji ještě 3, 6, 12, 15. Máte nějaký kůže, nebo co mi zbylo vůbec? 12 kůží, no. Papír ještě potřebnější. No nic, nevadí. Jdu zpátky. Jde se blbě. Nebo ne? Ne, jdu dobře. To jsou katakomby tady. Tamhle jsem nebyl, tak já se tam podívám aspoň. Aha, mě došli. Tohle asi nikam nepovede. No. No tak jsem to prozkoumal veselé. Tak a teď mi řekni. Kdy jsem přišel. Jedině tudy. Jinudy to snad nešlo. Tak tady jsem mám skočil do lávy. Jo, tady to mám zazděný. Se někdo ty bloky takhle dává, aby mě rozčiloval, nebo já nevím. Tady slezu a tady jsem si to chtěl někde označit. Tak, tak, tak a tak. Tady tu můžu zrušit. Tak. Tady na ty diamanty vždycky skočím, to si pamatuju. Jdu tudy. Takhle. Už to tady znám skoro jako svý boty. Tak tady vyjedu kousek nahoru, vemu si radši meč. Podle toho, co tady slyším. Ne! No, tak ještě jednou. Tak. Takhle, takhle. Aha. Ještě jednou. Tak. Nějaká taková moc velká tma se mi zdá. Takový divný výles. Ale co se dá dělat? Tak to jdu dobře. Jsem byl, ale je to nějak divně osvícený. Nerušte, zombíci. Než bych mohl někam nahoru, ne? Nějaký zmatený byl.
je východ ven. Se vykopu z díry. Tak a co na to říká? Co to je? Já jsem vylez někde jinde, nebo co? A mi chcete říct, že okolo té vesnice chodím celý život a nevidím to. No tamhle. No co to má znamenat? Co to je tohleto? No je to možný. Slyším Endermana. Až si rozsvítím, že je tady jeskyně. No je tam Enderman. Zaručeně jo. No jo. Já ho budu muset zabít normálně, protože on se stejně teleportne někam do háje. A to zkusím. Jedno srdíčko nezebral. Jo, ho, ho. Tak to jo. Mám zase co prozkoumávat. Já jsem ale... Ježiš, ona je tam tmá už. Já jsem vylez, otočil na nějakou jinou stranu a najednou je tady vesnice. Co to má? Bej tohleto? Jsem šel asi na druhou stranu prostě, než většinou chodím. Vesničany, zralí vobilí, pavouci, všechno, co má správná vesnice mít. 11 ryb, jo. A za to mi to se zbláznil. Já vám tady zavřu, když se tady tak bojíte. Jeden, no, to taky na prd. Tři, no to se to víš, jo. Puste mě ven. Já jsem opraštil. Co to tady je za sněm? Já vám to asi vysvětlím ručně. Se nikdo dobejvat nebude. Tak. Doufám, že to pochopili. Tak, no nic. 21, jasně. No to víš, že jo. No, tak to jsou nějaký lamy zase. Jdu radši pryč. To jsem ale přišel tamhle odsaď. Nějaké zkušenosti ještě. Tady jsem nebyl, tady není nikdo. Jaký nic, nahoře určitě jaký nic. Zlatá helma, no. No vypadla. Mně se taky rozbije meč, ten nic nevydrží, sakra. Že by tady měli třeba knihovny, to ne. Co to je za stupidní vesničany? Oni vůbec nemají knížky. To je, už mohla být aspoň nějaká věc pořádně vyřešená. Já jsem to nesebral, že bych byl plnej.
No. No a to nechci ani. Takže zase nemám žádný knížky. Aspoň si tady nazbírám teda obilí, no. Ale to mě teda mrzí. To bych ho musel nejdřív mít kam dát. 7 písků, kaktusy, štěrk zahodím. Tak a šoupnu si do ruky semínka, rovnou jim to tady zasadím, když ono jim to nevyroste, když tady nebudu. No. Mrkve nechci, brambory nechci. Tohle to chci. Tak by neřekli, že jim to tady kradu. Jsem byl. Jo. No. Tohle mělo být plný knížek. Kovárna tady zase není. Že by tam bylo něco v bedně a aspoň. Aspoň, že tady mají zralý tohle obilí, no, ale sakra, to je škoda, že ty knížky tady nejsou. Je, tady je ještě další, ale bába. Jestli ten pavouk nepůjde po mně. Už nemám kam to dávat. Vyhodíme. Proč tady mám 4 luky? Tak to bychom měli. Ach, to je takový škody, to je škody. Tamhle jsou ještě políčka u báby. Jenže ne, to je moc zlá. To nám vidí nějakou flašku, anebo já bych mohl sestřelit. Ona zmizla. No, jak jsem se zmínil, hele, ten zombík se tam dobývá. To jsme si nedomluvili, tohleto. 45. Pavouk tady něco zkouší. Tam jaký mohla být nějaká schovaná truhla, je tam prd. Co ten kostlivec tady někde chodí? Kde? A ten pavouk si jaký bude něco vymýšlet, už to vidím. A to říkám. Sklidím. Tím pádem mám asi vystaráno s tímhle tím. Fuj, už jsem myslel, že vidím creepera. Trochu jim to tady pročísnu. Já jsem hodnej, takže jim to tady zasadím, aby... Je, už zase nemám místo, takže ještě nějakou blbost zahodím. Třeba 30 šutrů, 7 písku zahodím. A ne, se mohu zahodit luk. Co se mi tam dalo? Semínka, no tak ty rozhodně nepotřebuju, to si radši nechám ten písek. Tak, takhle to posázím. Sbírám ty semínka, jak je to možné? Hmm.
Tak. Taky bych mohl těm vesničanům dělat nějaký obchod, oni by mi nabídli něco lepšího, no, ale... Nabízejí třeba diamanty, asi ne. No, tak jsem to tady vybral. Akorát mě teda mrzí ty knížky, ty škody. Klidně si mohl bouchnout. Je, slepák. Co je to tamhle? To je jen tak něco, nebo to je něco jiného? Něco nejen tak. No to jsou moje záchody, teď já jsem tady doma. Jak to, že jsem to neviděl nikdy? Já jsem šel asi vždycky takhle. A je to tady za rohem těsně. No je to možný tohleto? To jsem z toho blázen, tamhle bambusy mi rostou, že jo? Tam skoro je vidět od těch bambusů sem. Vajíčko. Zde nemám místo. 6 hlíny. Víc se mohu zahodit zase ten luk. A ještě tenhle. Nechci ho. To je materiál. Takže kam jsem se to vypravil? Nejdřív jsem někam šel. Uklidit perlu. Jo, tady rozmnožím krávy a potřebuju hlavně tamhle ty bambusy. Takže já chci rozmnožit krávy. Já jsem nějak takhle ujel o kousek. Jo, kdyby tady byla knihovna, to by bylo paráda. Už třetí vesnice bez knihovny a bez kováře. No, teď jste hrdinové, že jo? Tady byl někdo, kdo by chtěl třeba bramboru, jo? Nebo... Poučí oko. Tam je kráva. Dá s někým udělat nějaký obchod. 21, no. To bych mu mohl dát. Nebudu mu to dávat. Jdou pryč od nich. Tady je ta jeskyně, kterou si můžu potom prozkoumat. Ale teďka jdu za krávama. To bude kde? Kde mám ten stožár zase? Tady. No, tak když jsem pracně udělal políčka, tak už je nebudu potřebovat, ne? Tamhle to je vidět. Tady už to vidět není přes tu trávu. Kdyby tam nebyla ta tráva, tak by to bylo krásně vidět. Ale já jsem byl tamhle. A on je takhle okolo. No, dobře, no. Jsem to zase zahodil. Tak, takhle všechny obšťastním. Ještě 37, 36. Už asi všechno. To už je všechno. To budu se trochu pokosit. Že teď jsou tam ty malí. To by byla škoda. Bych je klepnul.
Takže já jdu na bambusy. Tady se mi to dopeklo. Můžu tam nějaký přidat. Tady můžu vyházet nějaký blbosti. Oko. Vajíčko. Kaktusy. Semínka. No, to je asi všechno. Tak, teď potřebuji papíry. Papíry, papíry. Tunu papírů. Musí rovnou ty dva diamanty. Ten meč se mi zase rozseká. Mám náhradní plnej. Asi jo, vypadá plně. Už mám zase hlad. No, teď na to budu narážet pořád. To mi neříkejte, že jsem to neviděl. Teď tudy chodím každou chvíli. To možný vůbec? Já jsem asi chodil vždycky tady, tudy, nebo nějak. No, je to prostě divný. Je to záhada. Koně by to chtělo, sakra. Ten by se tady teďka hodil. No, já jsem chtěl jít do bedny nejdřív. Do bedny hodím perlu. Jak to vypadá s mýma věcma, se mi za chvíli rozbijou. Na tělu to poznám podle toho dole, podle toho ukazatele. Předtím bych mohl udělat dvě věci. To za prvý tady tu hovadinu úplně sundat. Tady to zasypat. To na to stačí písek. Tady na to písek nestačí. Tak, takhle to sem našoupu. A dokončím to šutrama. To není nic na krásu, ale na účel. Tady sklidím bambusáky, abych tu farmu trošku nějak rozšířit, aby to bylo trošku účinnější. Tak, jenže na to bych potřeboval zase písek. Jo, na to bych potřeboval písek. Ten si tady nakopu. Tady ten kopec si tady naprd. Doufám, že se nepropadnu někam do lávy. To bych opravdu nerad. Ježiš, ono je to trojpatrový. A když kopnu do toho tady tím. Jo, žere mu to výdrž. Parchanti. Že už creeper s tím začal, s touhle prací.
zatím stačilo. Ještě cestou jdu. Když jdu. Tak. Teďka tady vidím nějaký ty proužky. Nevím, jestli tohle jde taky přes dva, takže to udělám přes jeden. Tohle je možná rychlejší. Kde byl ten? Tady se válel někde. Tak. A už se stmívá, jo. A tamhle to chcíplo. No, protože... No, tak to nepůjde přes dva. Tady to taky chcípne, tady to taky chcípne. Jasně. Dejte mi to, ne? Drzí. Ještě jsem to nedodělal, musím to ještě zasadit. Takže tohle chcípne. A kde mám nějaký sazenice takhle. Tohle chcípne, tohle už cíplo. Tohle taky. Jo. A teďka tady musím... Takhle. Až mi z toho došli. Rychlejší tohleto. No. Tak. Nějaká světlá tma dneska. Tady jste endermeni. Tamhle? A to je kaktus. Aspoň zničím kaktus, když už nic. Tam jsou taky bambusy. Když si seberu. Tamhle ten kaktus byl vinej. Asi vykašlu. Až do čtvrtý vejšky to leze, jo. To je zajímavé, já jsem myslel, že jenom do tří. Tak, no a když už jsem tady, tak zničím i ten kaktus, který mě sem přilákal. To byl tenhle. A rovnou se tady rozhlídnu. Zomba. Zomba. A nic zajímavějšího. Jo, jo, jo. Zase. Kaktus. Tamhle někde. Mě mate v dáli. Uteču jim nebo jim neuteču, tomuhle ne. Tak toho musím zabít. Tak teď si tam dosázím nějaký typ bamba. Kde by to ještě mohlo růst? To mohlo
Valkyru se bych to mohl ještě protáhnout, no. Ale teďka je nějaká divná ta noc, nějak moc tady vidím, se mi to zdá. Možná se mi to jenom zdá. Támhle seš a pojď. A tohle je určitě tvoje práce. Mně se skoro na něj nechce stavět záchod. Ne, zomba mě viděl. Támhle záchod je nahoře. Bych mohl použít. Možná. No a to zkusím použít. Je, já myslel, že ten creeper zmizel. To nevím, jestli bude o tam tať vidět. Spíš bych řekl, že ne. Se nejpodívám teď. Hehe. Co zahodil. Jo, je to ono, ona se nic jiného nezázuje. Mám to. Spěch. 45. level, ale já jsem nějaký hladový. Za sněmi. Tady jich je. Proč je to tady osvícený, který jsem přišel? To víš, že jo, creeperře. Tohle bylo něco černýho, ne. Se maskujou do kaktusu. Když se rozhlídnu z vejšky, jako obvykle nic neuvidím. Pavouk, pavouk, pavouk. Samej pavouk. Tak jo, takže. I okolo vody. Zombíci občas vypadají z dálky jako Enderman. Tamhle zlatý zombík. No, když na to někdo má. Enderman nikde. Čtyři kostlivci najednou. Ještě to vemu takhle zpátky. Zabiju creepera, no, aby se neřeklo. Další už zabíjet nechci. Už se rozednívá. Ježišmarja, pryč. Je to samej creeper. Ale tady bys mohl klidně bouchnout, protože tady to potřebuji stejně vyvorat. A na schvál nebouchne, no. Ještě jednoho. Dělejte mi radost. Asi mi tu radost neudělají. Tohle je zase z písku, jo. Tak to tam můžu taky zbourat. Vlastně vykopu všechno okolo. Něco chcete, nevidíte, že je světlo. Endermane, pod zem.
To bude asi nějaká jeskyně. Podle toho zvuku. Já to moc dobře vím. No, takže tohle si sklidím. A pak to takhle protáhnu. Žádná bambusárna tohle. Teď nemíním lovit bambusy týden. Masakra. To bude díra, ne? No jo, no jo, už je to tady. Mně to nevadí, já si s tím poradím. Vyřešeno. Akorát mi nevíde lopata. Určitě. Zavodním jejich slavnou, když to vyleju sem. No, tak stejně nevím, jestli jsem si pomohl nějak. Když to vyleju tady do posledního, tak mi je to na prd. Do prostřed, mi to taky na prd. Jednodušší. To dělám nějak blbě. No, hlavně, že to funguje. Tak, a jich mám málo, sakra. On mi nevyjde na zasazení. Nějaký kýbl na nekonečnou vodu, že bych ji tam vylil, aby se rozlila po celém sama. Bych tady nemusel takhle šašit. Tak tohle tady takhle doplním. Zasázím, co ještě budu moct. Pak už bude stejně tma, takže si ještě zalovím endermeny. A pak bych mohl jít postavit ten enchanting. Tady bych mohl vlastně vzít odsaď, proč tady takhle tady. No, tohle je vlastně ještě jednodušší. To budu muset trošku ještě doopravit.
to dělám v obráceně. Sem chci vylejt. Teď sem to budu vykrát. Tak, ještě tady. Tady ta děura mi tady bude překážet akorát. To asi zacpu. Že v zájmu holení, když budu holit bambusy, tak zapadnu do díry. Tak, konečně. Konečně to je. No, to je to taky jako vykousnutý, jo. To asi taky ještě upravím, ať je to rychlejší. Řada. Tady to je nějaký chudý, jenom dva. Za to tady je to bohatší. Velký díra. Opravím. Tak. Jo, jsem to nepodal jsem, jo. Dva mi chyběj, abych to měl pořádně. Musím ještě dobrat. Jeden, druhý. To je plantáž. Tak, teď jsem spokojený. Teďka můžu dobít tuhle lopatu. Skočím si vyrobit novou. Už by mělo pomalu nějaký rychlej. No, za chvíli to zapadne. Tak ještě jednou si tady zablbnu s endermenama. Pak půjdu na krávy. Pokuchám je. Nemám železo, tohle to přidáme. No jo. Už se to rýsuje. Chtěl jsem lopatu. A jinak všechno mám. To jsem chtěl zrušit a ještě tamhle za tou. To už je malinký a zbytečný celkem. Jo, kdybych si udělal diamantovou, stalo by mě to jeden diamant. No, to by bylo jiný. Ale ne, to je škoda. Takhle to jde rychle.
Navíc stejně jenom čekám na noc. Takové letiště tady z toho. To tady bude. Aspoň tady tu půlku, kdybych stihnul. Jo, to stihnu. Tak, ještě dvě řádky. A je to. Ještě, oni než vylezou ty příšeráci, taky chvíli trvá, než to, i když už je zapadlý slunce. Tak ještě tady to skopnu. Tak. Tady zatím už můžu koukat po okolí, jestli se něco děje. Zdá se mi, že se ještě nic neděje. Nelezou. Asi já se můžu ničit lopatu. Ale mi to nevíde ani tady na ten vršek. No, ale to. Tady jsou příšeráci. Jsem tady stihnul zničit lopatu a oni furt nikde. To tady nebudu kuchat takhle ručně. A už jsou tady. Tak, kostlivci. To něco chrochtalo? Asi jo. Ale teď tady nic nechrochtá. Něco černýho? Jo, je to on. A pojď. Ty mi dej zkušenosti a já jdu tamhle do mýho záchodu. To je nějaký frekventovaný. Že by tentokrát chtěl použít správným způsobem. Hele, ty po mně půjdeš. No a tam jsou dvě báby. Tak půjdeš nebo nepůjdeš? To rozmyslí, já tě zabiju nebo nezabiju. Tak a teď jdu na něj. Nejde po mně ten kostěne. Tak pojď ty. Ha ha ha. Jo. Mňam. Tak se mi to líbí. Tak je to správně. No, říkali, že chodí po dvou, tak kde je ten druhý naval? Naval se. Tamhle někdo. Že by to se šlo. Je docela daleko. Nemůžu riskovat, že mi zmizí. No, zavolám ještě dřív. Sakra chcípněte. Neotravujte. No, tak hele, pojď ke mně. Vidí mě na tu dálku? Ten blbou mě nevidí. Jo, už mě vidí. Už jsem myslel, že to vzdal. Yeah.
dělá. No. Určitě nic nepustí, když dělá takovýhle bordely. Dělej. Něco pustil. No tak to má štěstí. Jau. Nech mě. Co to znamená? Že umřeš. No. Takže dva endermeni, dvě perly. To je paráda, takhle by to mělo být po každý. Chci další. Vyžaduji další endermeny. Fuj. Co to je za skeletona? Obalenýho zase. Sakra. Tady jich je nějak hodně. Radši pryč. No, kalhoty se mi rozbijou. Ha. A tamhle je záchod. Jak to, že ono zve, když jsem se na něj nepodíval? Jenom pouští růzu. Asi vlítnu sem do záchodu. Tenhle skeleton mě ale uvidí a líbit se mu to nebude. Oj, to říkám. I to bylo úplně mimo. Chcípni. Ty taky chcípni, prosím tě. A nedělej, že tady chceš přežít. Musím sem. Nejde do mě. Po mně doufám ten zeleňák. Nejde. Tak pojď. Přidej. Zmizel. To je trapák. Už si klidně bouchni. No, prostě uprostřed toho zmizí. Co to sakra má být? Jsem se radoval, že by byl třetí. No, tak třetí nebude, no. To už je jasný. Ale je jich tady tentokrát hodně, těch příšer. Ten bouchne. Jasný. To mám z toho, že se ohlížím zpátky. A tyhle ty creepři mi tady zůstanou, sakra. Nemám kalhoty. No, co tady s tím? Kdo se zasypával? Samý problémy ten creeper dělá. Opravování. Tak. Opat.
Tu zase nemám. No, jestli mi skočí creeper tady do zámku a rozseká mi to. Což on určitě... No samozřejmě, že tam skočil. Tak a teď jenom na dvě. To bylo těsný. Pojď radši dál, prosím tě, ty jsi takový stupidní tupec. Rád, když jsem přišel jenom proto. No už je lepší úroda tohleto. Až bude úplně nejlepší, tak už to budu všechno mít. S rozběhem tohleto. Počkat, jde to vůbec? Běžím. No, asi to jde. No. Najíst. A sázet. 64, to znamená, že už jsem určitě nějaký nesebral. Jako třeba tady ten. Muset projet ještě potom jednou. Je, tady nemám písek. Takový odpočívadlo. Ještě mám 14. No. Tady jsem nějaký nechal. Tady určitě taky. No, 5. No, co je tohleto tady? Tak se mi to líbí.